V neděli 5. března 2017 byl v prostorách Selbského divadla oficiálně zahájen ambiciózní projekt nazvaný Wir zwei, my dva. Projekt chce prostřednictvím umění dokázat vzájemnou polohu sousedských vztahů mezi městy Selb a Asch. V úvodu promluvil zástupce německého regionu Thomas Engel. Po něm si přítomné hosty svým bezprostředním vystoupením získal asijský starosta Dalibor Blažek, který zároveň omluvil nepřítomnost hejtmanky Karlovarského kraje. Připomněl společné projekty a rozvíjení spolupráce mezi Aší a Selbem v posledních letech. Poukázal na zásluhy selbského starosty Ulricha Peče. Ten rovněž ve svém projevu poděkoval za vstřícnost ašské radnici a zmínil připravované další projekty. Po působivém hudebním vystoupení smyčcového pick-up kvarteta z Karlových Varů s klavírním doprovodem pana Gráfa si vzal slovo pan Geller, který je duchovním otcem celého projektu. Slavnostně zahájil celé kulturní setkání a zároveň i výstavu nazvanou Struktura, znak, životní prostor, která je prvním bodem obsáhlého programu jedinečného projektu. Chystá se například realizace úprav dvou fasád budov v Selbu a dvou fasád v Aši, sochařské sympózium a další zajímavá umělecká setkání. O dalších akcích v souvislosti s projektem Wir zwei, my dva, budeme informovat. Pane starosto, v čem vidíte největší přínos akce Wir zwei, my dva? Těžko hledat přínos v jedné akci. Já vidím ten přínos hlavně v dlouhodobé spolupráci mezi městem Aš a Selb. Ta spolupráce teprve před 3 rokama nabyla vlastně na oficiální úrovni nějaké parametry do té doby. Přes 20 let se tomu město Selb z pozic starostů bránilo a vlastně jako truc podnik vznikaly nejrůznější občanské aktivity, na základě kterých byla například zprovozněna trať až Selb. Toto je další podnik, který vzniká na základě občanských aktivit a tentokrát kulturního spolku, a to přínosné, co na tom zejména vidím, je to, že to neorganizují města, ale organizuje to vlastně kulturní instituce a vytváří projekt jako hrom. Cítíte i v každodenním životě takové to přiblížení mezi městy Aš a Selb? Rozhodně. To přiblížení je jak z pohledu spolupráce studentů, spolupráce sportovců, ale i velmi velkých úzkých kontaktů mezi vedením obou radnic. My máme dneska zpracován strategický plán rozvoje přeshraniční spolupráce. Spolu s městem Selb směřujeme k týdnům přátelství česko-bavorského, které by měly být v roce 2023, a měla by to být taková obdoba zahradní slavnosti, kterou známe uspořádání měst Selb a Markrevis, takže ta spolupráce dneska je na opravdu vysoké úrovni.